Tak se loučíme s tímto s Janou Hybáškovou. Dalším naším přednášejícím je Vladimír Kubeček. Já přečtu, co jsem si o něm našla. Je to energetický ekonom s rozsáhlými mezinárodními zkušenostmi, které se zabývají trendy v ekonomice, energetickou statistikou, energetickou účinností a energetickou politikou. Pracoval mimo jiné v International Energy Agency, a v současné době je výzkumníkem Centra pro životní prostředí a zároveň působí na Vysoké škole ekonomické. Jestli je to všechno správně, tak děkuju. Doufám, že... Mělo by to odpovídat. Děkuji moc krát, že přijal pozvání. Tak jo, tak mám možná sdílet. Sorry, dobře, tak jo. Tak. Jo. Tak už vidíte prezentaci, takže dobrý večer nebo pozdní odpoledne. Mě Jirka poprosil, abych tady vlastně udělal pár poznámek k současným cenám energií, těm zvýšeným a zároveň vlastně jenom takový krátký nebo zajímavé anekdoty ze světového výhledu, energetického výhledu Mezinárodní energetické agentury pro rok 2021. Pokud byste chtěli víceméně detailní pohled, tak je k dispozici celá publikace World Energy Outlook 2021 na stránkách Mezinárodní energetické agentury, včetně prezentací, shrnutí, zatím pouze v angličtině. Jinak ten světový energetický výhled vyšel o měsíc dříve než obvykle, a to z jednoho jednoduchého důvodu, a to je COP26, protože to slouží jako materiál k diskuzi pro COP26, stejně tak jako pro G20, která se konala pár dní před COPem a většina státníků potom pokračovala z Říma do Glasgow. Takže nejdřív k cenám energií. Všichni nemůžeme se tomu vyhnout, pokud posloucháme rozhlas, sledujeme televizi, internet, tak víme, že ceny energií výrazně vzrostly. Co je potřeba si však uvědomit, je, že současné ceny energií jsou důsledkem souběhu několika faktorů, a těch faktorů ne lokálních, ani ne evropských, ale po celém světě. Vlastně to vypráví a představuje to, do jaké míry je trh energií globalizovaný, a už neplatí, že máme nějaké lokální trhy s energií. Prostě máme maximálně tak regionální trhy s energií, ale jsou výrazně propojené. Co je hlavním důvodem a spouštěčem, je ekonomická obnova po covidu. Je potřeba si uvědomit, že covid byl opravdu obrovský v roce 2020, obrovský zásah do energetických trhů, do její rovnováhy. Během jednoho měsíce vám spadla poptávka po ropě o 30%. To samé u zemního plynu. Zastavila se doprava. Zastavil se v několika zemích průmysl. To znamená, že najednou jsme měli zastavený celý řetězec. A to samozřejmě na vrácení do původního stavu trvá nějakou dobu. A stejně tak naopak, když roste potom ekonomika, to znamená, výroba, lidé zjistili, že s covidem se dá žít, jsou to nějaké omezení. Dokážeme fungovat, přizpůsobili jsme se, měli jsme obrovskou fiskální injekci ze strany vlád,
bezprecedentní, bohužel ne příliš zelenou, jak už tady zmínila paní Hybášková, jak můžete najít to ostatně na stránkách IEA, kde je takzvaný Green Recovery Tracker, to znamená, kde vidíte, na co byly ty jednotlivé peníze využity. Tak nám rostla ekonomika, výrazně rostla poptávka po energiích, ale ta nabídka byla už vlastně omezená nebo zasažená tou předchozí krizí. Protože nebyli lidé. V loňském roce prostě nebyli lidé a spousta infrastruktury energetické, a to právě především v ropném a plynovém průmyslu, byla odstavená a nebyla udržována. Podle některých statistik, zase můžete si to najít na stránkách IEA, kde jsou nějaké statistiky ohledně míry vlastně mimořádných odstávek, které jsou víceméně na úrovni skoro 30% oproti normálu. To znamená, máme tady omezenou nabídku, máme rychle rostoucí poptávku, výsledkem je vždycky rostoucí cena. Do toho nám přišlo něco, co jsme tady posledních minimálně v Evropě 6 let neměli, a to je počasí, které bylo překvapivě dlouhá zima, která, ačkoliv jsme měli velmi levný zemní plyn v loňském roce a naplnili se zásobníky na maximum, tak vzhledem k té dlouhé zimě byly vyčerpány do mrtě, s prominutím. A to samé se stalo v Číně, to samé se stalo v Severní Americe. Zároveň bohužel jsme měli suché léto, a to po celém světě, i když primárně na jižní polokouli. Brazílie má nejnižší zásoby vody, nemá elektřinu, dováží zemní plyn, protože potřebuje vyrábět elektřinu. Spojené státy velmi podobně. Čína nejslabší rok, co se týče hydroelektřiny, co je za poslední desetiletí. A je potřeba si uvědomit, že Čína má z vody více elektřiny než z jádra třeba. A to samé platí jen tak mimochodem o Norsku, i když tam ty zásoby jsou. To znamená, máme tady zase omezenou nabídku do elektřiny. A to všechno znamenalo prostě růst poptávky po zemním plynu, který vždycky byl víceméně bilanční palivo. Nebo to, které rozhodovalo. Znamenalo to také růst poptávky po uhlí. Kde, a to hlavně je potřeba kouknout se na časovou souslednost, vzhledem k té rostoucí ekonomické obnově, hlavně v Číně, rostla cena uhlí na čínském trhu, ale nerostly ceny elektřiny, protože ceny elektřiny v Číně jsou regulované státem. Co se stalo? Elektrárny využívaly uhlí, které měly v zásobách, a vyráběly, dokud se jim to vyplatilo. A když už se jim to nevyplatilo, tak přestali vyrábět, odstavili. V současné době máme v Číně nejnižší zásoby uhlí v elektrárnách za posledních zase x let. Něco velmi podobného se stalo v Indii, kde ten COVID měl trošku větší vliv. A to nám víceméně žene veškeré ceny veškerých paliv nahoru. No a proč se to projevilo? A ještě následkem, nebo cena povolenky rostla vzhledem k tomu, jak se snažíme dekarbonizovat, ale zároveň vzhledem k tomu procesu, kdy jsou vysoké ceny zemního plynu v Evropě, tak se více vyrábí z uhlí. To znamená, že je potřeba více povolenek, to znamená, že je větší poptávka z toho omezeného množství, tím pádem jdou ceny nahoru.
to je nějaký ten zpětněný pozitivní, pozitivní ve smyslu rostoucí vliv vlastně spotřeby nebo vyšší ceny plynu na, na povolenky, na uhlí. A proč se tohle všechno transformuje do ceny elektřiny v České republice? Tak, tady je jenom shrnutí na tom grafu, vidíte víceméně index růstu paliv oproti v procentech za loňský rok. Ne, ceny. Jo, tady vidíme, že prostě cena vzrostla u zemního plynu 10x. Jo? A to primárně toho zemního plynu skapalněného, který se traduje víceméně nyní mezi Asií a Evropou, což je ten hlavní důvod toho vysoké, té vysoké ceny v Evropě. Protože cenu, a k tomu se dostaneme, nebo můžeme si to říct nyní, cena je určována tím marginálním množstvím, tím posledním množstvím, které přijde na trh. A to v Evropě přichází z LNG, ze skapalněného zemního plynu, a ta cena je určovaná soutěží, arbitráží mezi Evropou a Asií, protože Asie ji taky potřebuje a nemá žádný vlastní zdroje a stejně tak to potřebuje Evropa, protože potřebuje doplňovat. Takže ty ceny rostou velmi vysoko. Je to standardní tržní mechanismus nabídka poptávky. To samé se dělo samozřejmě s uhlím. Vidíme, že cena povolenky, která, jestli se nepletuje, ta žlutá, ne, to je cena ropy. Tady to jsou jenom fosilní paliva, není tam. Cena povolenky je teďka na úrovni, to je asi na dvojnásobku proti, je kolem 60 euro. Takže, co za to může v uvozovkách? Flexibilní trh s plynem v Evropě. Prostě přestali jsme nakupovat na dlouhé kontrakty, které byly fixované na ropu. Kdybyste řekli, ano, byla to hloupost. Z hlediska energetické bezpečnosti to znamenalo, že jsme se vzdali nějaké jistoty. Na druhou stranu z hlediska peněz to znamenalo, že posledních 10 let jsme ušetřili 70 miliard euro na fixních cenách oproti té fixaci. To i při současně ty zvýšené ceny, nás, když nás budou stát 30 miliard, tak to znamená, že jako celek jsme stále ušetřili. To znamená, při ta flexibilita a spotový trh donesl jako tu výhodu. Nicméně znamená to, že tam jsou ty velké výkyvy. Tvorba ceny elektřiny. V Evropě zase standardní tržní mechanismus, aukce, kde cenu tvoří ten poslední zdroj, který vyrábí tu poslední potřebnou megawatt hodinu, dodává tu poslední megawattu na trh. To je v Evropě plynový zdroj. V České republice, která je provázaná prostě s německým trhem nebo s tím středoevropským trhem, který je primárně dán strukturou nabídky v Německu, kde tam ten marginální zdroj je plynová elektrárna. Proto plně reflektuje ta česká cena nárůst ceny plynu, ačkoliv výroba elektřiny ze zemního plynu v České republice tvoří 6%, 5% po náběhu jako novýho zdroje. To je někde na téhle úrovni. Zároveň tu vysokou cenu zemního plynu je dána sezónností. Plyn vždycky přes zimu roste, prostě protože se používá jako topení, jako hlavní zdroj v Evropě pro teplo v zimě. Proto se to stalo před zimou a proto jsme v této situaci. Zásobníky plynu. Proč nebyly plné? Protože jsme si zvykli, že máme flexibilní trh
a můžeme si na něj přijít. To znamená ta flexibilita, kdy kdykoliv si můžete přijít na spotový trh a koupit si ten plyn a dostanete ho za posledních 10 let, minimálně od roku 2015, znamená, že prostě jsme si zvykli a přestali jsme myslet na to, že bychom měli mít nějaké zásoby. Zároveň výrazně poklesla ta domácí evropská produkce zemního plynu. Velká Británie, Holandsko i Norsko. Prostě celkově klesá jejich domácí produkce a nemáme to nahrazené víceméně zásobníky, které bychom nějak naplňovali. A nemáme žádnou povinnost, tak jako máme třeba na trhu s ropou a s ropnými produkty, kde Evropa má pravidlo, že každá země musí držet svých 90 dnů zásob čisté spotřeby do budoucna, tak v plynu nic takového nemáme. Je potřeba si uvědomit, že ten nástroj je drahý. Znamená to, že to váží dost kapitálu. Když si vezmeme, že cena ropy je $60 za barel a máte držet x milionů barelů v zásobách, tak to znamená, že to stojí nějaký peníze a většinou to drží stát a stát v tom má vázaný kapitál. Takže zároveň platí trošku zajímavý takzvaný zásobníkový paradox, že čím máte flexibilnější trh, tak se vám srovnává cena v zimě a v létě. A to je ten způsob, jak jsou zásobníky financované, prostě ze spreadu léta zimu. A když máte flexibilitu, která přichází z trhů z LNG, tak najednou ten spread není dostatečně vysoký, srovnává se. Navíc, když máte příliš prázdné ty zásobníky v létě nebo na konci zimy, což se stalo, tak automaticky víte, že budete mít v létě vyšší potřebu dodávek, tím pádem vám roste cena na letní dodávky oproti tomu té zimy a zase se vám snižuje ten spread, ze kterého vy financujete celý provoz jakoby zásobní. To znamená, jakýkoliv odchylka od normálu poptávce a v zásobnicích vás vlastně ekonomicky nutí nemít nebo nevyužívat. Tak. Další podmínkou geopolitika surovin, ano, celkem bez diskuze tady asi byla nějaký nebo je geopolitický zájem Ruska o zprovoznění Nord Streamu 2, který využívá tu situaci, protože máme tady dodatečné kapacity pro dodávku z Ruska zemního plynu a Rusko asi obecně by mělo mít kapacitu. To znamená, že to používá jako nějaký nátlak. Zároveň je potřeba si říct, že Rusko si je velmi dobře vědomo, že je závislé na Evropě, co se týče cash flow za zemní plyn a peněz. To znamená, když se dostane do situace, kdy se začne nějak výrazně řešit nějaká reakce, tak Rusko a pan prezident Putin obvykle řekne, že Rusko dodrží všechny své závazky a bude dodávat dál. A to se stalo a viděli jste okamžitě reakci, která byla v řádu 5 až 8% z ceny šlo dolů. Zároveň je ale potřeba si říct, že v Rusku byla taky krutá zima, zásobníky ruský byly prázdný a ten ruský trh, ačkoliv Gazprom plnil svoje dlouhodobé závazky, tak nedával na trh nic navíc. A potom tady máme samozřejmě českou stopu a to je prostě odchod, kde celá ta cena a vlastně ten odraz zvýšené ceny do peněženky, do ten reálný vliv na peněženku byl prostě způsoben a amplifikován odchodem Bohemia Energy z trhu, který neskrachoval, on se vzdal licence a přestal, vlastně vypověděl smlouvu svým zákazníkům. To samozřejmě je hodně právnická otázka, která musí být řešena,
ale zároveň nám to něco říká o tom, že se musíme nějak, že tam potřebujeme nějakou míru, když ne přímé regulace, tak alespoň nastavení dlouhodobých pravidel, které bude řešit nějakou jistotu dodávky. To znamená něco na způsob prostě pravidel držení, nějaké míry zajištění, zásob v zásobnicích toho plynu. Protože je potřeba si uvědomit, že v případě rostoucí ceny, když nejste zahedžovaný, tak máte problém vy jako dodavatel, protože musíte dodávat za nižší ceny, než nakupujete. Problém je, že když jste plně zahedžován a cena klesá, tak vy prodáváte za víc, než kolik ten zákazník vzhledem k flexibilitě, k té možnosti přejít k jinému dodavateli, tak může utrpět ztrátu. To znamená, tam je vždycky nějaká míra nejistoty. Nejde to úplně back to back, pokud nemáte zahedžovanou i tu odběrovou smlouvu. Takže tady to jsou ty důvody. To znamená, obecně za současné vysoké ceny elektřiny v Evropě může plyn, cena zemního plynu, za vysokou cenu zemního plynu může rostoucí poptávka a víceméně omezená nabídka, která je daná covidem, rostoucí ekonomikou. Ten bych rád řekl, že ten návrat po covidový je nejrychlejší recovery ekonomický, co jsme tady měli za všechny jakoby krize. Jo. Nikdy jsme se nevrátili tak rychle na tu růstovou křivku. A nějakou marginální roli v tom hrají povolenky, které obecně dlouhodobě budou mít cenu, budou ovlivňovat cenu elektřiny nahoru, ale je potřeba si říct, že budou ji ovlivňovat do té míry, kdy se víceméně ta cena bude rovnat cenám investičních nákladů nových zdrojů bezemisních, to znamená víceméně větráků, větrných kombinace větrná na zemi a větrná energie na moři v rámci Evropy, ale v současné době tyto ceny jsou nižší než ceny z fosilních paliv nových zdrojů. Ty nízké ceny z fosilních zdrojů v Evropě jsou dány tím, že máte odepsány investiční náklady. Prostě provozní náklady, ano, jsou nižší, protože nemáte žádné kapitálové. Tak. A samozřejmě v rámci, a teď jsem si našel takový pěkný oslý můstek pro světový energetický výhled, protože tam byl jeden pěkný graf. A tady to jsou víceméně vliv cenového šoku na průměrné výdaje domácností podle různých scénářů. Tady to jsou víceméně průměrné náklady domácností od roku 2016 do roku 2020. Tak, jak byly. To oranžové, tmavé je, jak by se vyvíjely ty náklady v případě toho stávajícího scénáře těch oznámených politik. A to poslední úplně vpravo v roce 2030 je net zero scénář. To znamená, pokud bychom šli po té trajektorii nulových emisí světový. A potom to šrafované, vidíte, jaký by byl vliv toho šoku, případného šoku, kterého tady jsme svědky, to znamená ropa, zemní plyn a uhlí. To znamená, že vidíte, že ty čisté scénáře nebo ten
čistý scénář, ne ten současný, ale ten čistý scénář je mnohem rezilientnější oproti cenovým šokům než business as usual. A to z jednoduchého důvodu, protože pokud se kouknete na net zero nebo na ty čisté nulové scénáře, tak v ní hraje obrovskou roli energy efficiency, tak jak tady bylo řečeno, což je i základ prostě evropského nového zelené dohody. To znamená energy efficiency first, protože to nám i při vyšších cenách, jednotkových vyšších cenách energií zajistí, že můžeme mít nižší výdaje na energie. Jinak do roku 2020 v České republice, pokud se kouknete na statistiku rodinných účtů, tak náklady na energie byly relativně konstantní, případně klesaly, zvlášť v tom roce 2020 vzhledem ke covidu. Na celkových výdajích domácností. Tak. A drželi se. Tak. Takže teď jsme se už dostali k těm scénářům nebo ke světovému energetickému výhledu IEA, což je publikace, která je vydávaná každý rok. V letošním roce byla přepracována tím, že se vlastně tím scénářem centrálním stal ten dekarbonizační scénář do roku 2050, plus tam je ten současný scénář podle současných politik a vlastně je tam to srovnání. A jaké jsou výsledky? Jak jsem říkal, já jsem si vybral pouze některé zajímavé. A jednak prostě jsme svědky obrovské mezery v ambicích pro rok 2030 ze jak těch současných závazků, které jsou dané pařížskou dohodou, tak ale i ty závazky, které plynou z Glasgow. To znamená, i přes ty pozitivní signály, které tady máme, to znamená oznámení net zero pledge z Indie, z Číny, z Austrálie, znovu zapojení jako Spojených států a vlastně velký práce na net zero do roku 2050, tak tady máme obrovskou mezeru v těch závazcích. A vlastně pouze 20% ty nové závazky pokrývají 20% té mezery v roce 2030. Ta zelená část víceméně ukazuje, jaká je ta, jak velká je ta mezera pro rok 2050. A je potřeba si říct, ale že ta mezera je na obou stranách. I na těch zemích, které mají už své závazky, tak pro rok 2030 ty závazky nejsou dostatečně velké, aby mohly vést efektivně k roku 2050. K dekarbonizaci. Co je ještě zajímavější, je, že existují nákladově efektivní řešení téhle mezery. A víceméně 40% těch nutných opatření pro zaplnění té mezery je ekonomicky návratný. Prostě když je uděláme, tak se nám vrátějí do té doby a budou ekonomický bez jak v současné situaci, to znamená bez nějakých nových opatření typu carbon tax, rozšíření EU ETS a podobně. Který to jsou? Tak, jednak výroba elektřiny, wind and solar, prostě obnova toho současného parku větrem a solární energií namísto uhlí, plynu je efektivnější. Prostě celkový náklady jsou nižší.
při započítání flex, včetně toho, kdy započítáme investice do sítí a flexibility. Další, a to je nutný si uvědomit, zvlášť vzhledem k diskuzi, české diskuzi o víceméně zemním plynu jako přechodovém palivu, tak to je abatement metanu, to znamená emise metanu, které vznikají v rámci těžby, přepravy a spotřeby zemního plynu. Protože metan je prostě mnohem potentnější skleníkový plyn, sice s mnohem rychlejším rozkladem a cyklem, ale pořád prostě můžeme výrazně ušetřit redukci v rámci metanu. A vidíte, že to je prostě čtvrtina z 6 gigatun, 1,5 gigatuny. Jo, to je 15 českých republik. A potom je to energy efficiency. Zase bavíme se převážně o budovách, protože samozřejmě energetické úspory jsou dané hlavně, nebo funkční, a energy efficiency je funkční na saturovaných trzích. Prostě nebudete nějak výrazně šetřit na trhu, kde můžete rozšiřovat spotřebu. U budov ta spotřeba je prostě daná podmínkama, ve kterých žijeme. Nebudeme si topit na 40 stupňů, protože to nemá smysl. Můžeme se bavit o tom, jestli na 21 nebo 22, ale nemá smysl topit na 27, protože pak to nedává smysl. Ale už to nedává, už tam máme ten Jevonsův efekt, pokud se bavíme o energetický efekt, efektivitě pro výrobu nějakého výrobku, protože se nám ta úspora projeví do toho, že budu vyrábět víc, protože budu mít nižší náklady a bude ta věc jakoby spotřebovaná nebo bude potom poptat. A pak je tam samozřejmě EVs, elektromobilita, zase vidíme, hlavní výhodou elektromobility je prostě účinnost toho systému sám o sobě, který je prostě mnohem účinnější než spalovací motor, a proto je emisně méně náročný než náročnější než spalovací motor. Takže tady to je důležitá věc. Zároveň je potřeba si uvědomit, že ta nová energetika, která je založená na elektrifikaci a odchodu od uhlí, ropy, zemního plynu, znamená obrovskou jako biznisovou příležitost. Tady to jsou víceméně odhady toho, jak by mohla vypadat v případě té cesty Net Zero 2050, víceméně trh, energetický trh s těmi zásadními komoditami, jako jsou solární panely, turbíny, baterie, elektrolyzery pro výrobu vodíku a fuel cells pro jako výroba tepla a elektřiny z vodíku. To znamená, vidíme, že že se do roku 2050 můžeme dostat na stejný objem trhu, jako je současný objem trhu z ropy. A víceméně bavíme se o nějakých kumulativně 27 bilionech dolarů do roku 2050. A tady z toho jsou vypuštěny energy efficiency na úrovni budov, což je obnova a stavebnictví, které samozřejmě má obrovský jakoby multiplikační efekt ve vydaných penězích. Když vydáte jednu veřejnou korunu na energy efficiency do budov, tak vám to generuje další 2 až 3 koruny pro výrobu do hrubého domácího produktu. Takže tady to je příležitost. Je, na co bych ještě upozornil, zároveň je tam velmi, a já se asi dostanu bez baterky, takže to rychle skončím. Zajímavý vliv na zahraniční trh, kde najednou budou hrát obrovskou roli
kde budou hrát obrovskou roli kritické minerály nebo vzácné minerály. A to by mohlo, ale stále budou mít menší roli než současný trh s ropou. Jestli máš USB C-čko nebo tady na Dellu. Asi. To nevadí. Tak, ale to je všechno, takže děkuju moc a pokud máte nějaké otázky, tak jsem s nimi. Díky. Tak Váďa, moc děkuju. Já jsem jenom chtěla říct, že to bylo možná trošku komplikované, díky, že jste vydrželi tento složitý výklad. Ale myslím, že je opravdu podstatný pro to, abychom porozuměli tomu, že takové ty zkratkovité prohlášení některých našich politiků, že prostě European Green Deal nás přivede do nějakého energetického kolapsu, prostě není založen na pravdě, protože tam hrajou roli úplně jiné faktory. Tak rychle nějakou, jo, já se snažím. Nějakou otázku, abychom ještě... No. Jo, můžete, já poslouchám. Takže my máme vyhořelé palivo jaderné a to vyhořelé jaderné palivo jde využít takzvaný teplátor. Všechny krajské města, kdyby si udělali veškerý teplo z teplátoru, tak by zásoby naše vyhořelého paliva z jaderných elektráren jim poskytlo to teplo na 50 let. Ovšem, plynová lobby samozřejmě, jako Němci, že jo, pan ten sociálně demokratický ministr Schröder. No, tak jsme zpívali podle Němců, že jo, a takhle jsme dopadli. Přitom ty teplátory jsme schopní vyrábět u nás. No, já bych počkal s těmahle technologiemi, které jsou ryze na to, až budou komercializovaný a půjdou na trh. Je potřeba si uvědomit, že trh s jadernými zařízeními není jednoduchý a je k tomu potřeba docela dost kapitálu, aby to fungovalo. A není to jenom o plynové lobby, ten souboj lobby tady je prostě velký. A já nevidím úplně moc řešení v nějaké nové spásné technologii, jako je teplátor. Vidím řešení teplárenství mnohem větším využití obnovitelných zdrojů, spíš typu solárních, termických, velkých systémů, geotermálu, ale především průmyslových tepelných čerpadel. Změny vůbec zásobování a přechod na nízkopotenciální teplo v rámci současných existujících soustav. A pak taky je důležité si uvědomit, že ne vždycky ta centrální soustava má smysl jakoby ji udržet, pokud není dostatečně hustá. Někdy to smysl má, někdy ne. A je potřeba se spíš kouknout na to, jak nastavit podmínky, aby to smysl mělo. A dlouhodobě tady vidím situaci, že ano, my máme veškerý nebo velkou část technologií, který potřebujeme k dekarbonizaci tepla, tím myslím jako domácího tepla, nebo tepla pro vytápění a elektřiny. Tady existuje. Co my neumíme je, jak ty technologie převíst do praxe, tak, aby fungovaly. Jo? To je mnohem větší problém. My se na všechno díváme příliš technologicky a říkáme ano, čekáme na nějakou novou technologii nebo že to za nás ta technologie vyřeší. Ne, jako musíme
vzít v úvahu, že a nebude to jedna technologie, bude to mnoho technologií, bude to postupná inovace, bude to cesta, která je dlouhá a která jako není známá dnes. My můžeme ukázat směry, ale musíme se hlavně snažit dělat takové politiky, které nebudou vytlačovat nebo znemožňovat nějaké další řešení. A to je jakoby mnohem složitější problém. Tady byla velká diskuze třeba o energy efficiency. A proč to nefunguje? No, protože tady máme příliš mnoho programů, které jsou partikulární a chceme speciální program na každé různé řešení, na rodinné domy a na velké bytové domy a na domy, které vlastní stát a na domy, které jsou v družstevnictví a na všechno jsou různé programy, jiné programy s jinými pravidly. Někdo jiný je vypisuje. To samé, když chceme jako podporovat výrobu elektřiny, tak budeme mít lex Dukovany pro jádro, budeme mít nový zákon pro vítr a třetí přes inovační a modernizační fond pro slunko. Ve Velké Británii mají prostě contract for difference, který je přizpůsoben každé palivo. Je to jeden zákon, jeden systém, který zajišťuje výstavbu a financování jádra, větru offshore, baterií, flexibility do sítě. Jeden zákon. Jo? My tady budeme mít program pro to, jak zavést baterky do sítě, my tady budeme mít program, jak zateplit státní budovy, my tady budeme mít program, jak zafinancovat elektromobilitu a infrastrukturu do elektromobility. No, je to, ty náklady potom udržení toho systému jsou prohibitivní a vlastně nevedou k cíli. Pak potřebujete poradce, který vám zpracuje, vybere nejlepší program, zpracuje žádost tak, aby odpovídala formálním požadavkům, protože není nic jednoduššího, než vyhodit žádost na základě formálních požadavků. A nechá si to zaplatit a to sežere prostě ty prostředky. Takže to bude problém. Tak Pepo, prosím tě, já nechci tě moc omezovat, ale trošku mám, jestli je to krátký dotaz, tak ho prosím polož, ale nerada bych úplně Jirku Krista vlastně zbavila možnosti nám tady něco zajímavého říct, už proto, že on přesně naváže tady na to, co Vláďa říkal, jako on má ty zkušenosti z praxe, ví o tom, jak to funguje, jak vlastně ta decentralizace ty energetiky, vlastně kterou bychom všichni chtěli nejvíc, protože samozřejmě nejlepší je, když každý dům má svůj vlastní energetický zdroj obnovitelný, tak proč to nefunguje? Já se mohu přijít, mnoho slov zaznělo, když taky mám marginální otázka. Ta ten, co přichází z Ruska, dlouho jsme věděli, že obsahuje množství a ničí prostředky vůbec výrobní teda a mě je otázka, proč Norsko, proč neberou teda ty zdroje z Norska, může byly drahé, ale proč se furt vážou na Rusko, zvláště Němci. To už je asi 20 let problémů. Ta technologie, to, co přináší ničí technologie, teda Rusko máte, tak proč to tak je? Je to politika. Prosím, opravdu stručně, jestli to ne. Je to těžký problém. Kapacitě to nestačí pro Rusko. Přesně tak. Jedna věc je kapacita a cena, prostě marginální náklady na znovu otevření jakýhokoliv plynového zdroje jako na těžbu v Rusku jsou mnohem nižší než v Norsku. Prostě protože Norsko těží z moře a Rusové z země. Je to otázka ceny? A druhá věc, ta německá politika, co se týče plynu, je hodně o bezpečnosti. Oni vědí, že prostě jim
že pro ně je elektřina jako důležitá, budou potřebovat plyn. S Ruskem dokázali udělat dobrý deal. A navíc ten Nord Stream 2 nebude zvyšovat německou závislost na ruském plynu. Ta zůstane úplně stejná. Bude mít větší kapacitu. Protože minimálně vzhledem k tomu, jak vypadá ta celková spotřeba zemního plyna v Německu, tak se bude přesouvat z konečné spotřeby zemního plynu, to znamená z domácností a z průmyslu, do výroby elektřiny, kde ta role síry se řeší podstatně jednodušeji, než když to máte pro ty malý zdroje. Tam se vykryjí ty špičky, že jo? No, oni chtějí mít mnohem větší efektivitu, to je ta renovation wave a odchod víceméně od fosilních paliv z budov a přechod na tepelná čerpadla, primárně solár, termický a geotermál, moderní, v budovách a ten plyn bude fungovat a více měl by se snižovat. V současné době bude víceméně vykrývat, bude hrát pořád tu roli marginální a potom tam budou jakoby píkovače v případě, že nefouká dost větru. Třeba si uvědomit, že Německo nemá ještě tak velký podíl jakoby těch větrných offshoreových elektráren vůči těm pozemním. Utilization faktor nebo faktor využití toho větru na zemi je něco kolem 25%, bude určitě nějak růst vzhledem k lepším technologiím, ale na tom větru na moři se blížíme 50%. To znamená, čím větší bude podíl těch větráků na moři, což je víceméně budoucnost, elektrická budoucnost Evropy, nákladově to vychází nejlevnějc, tak víceméně bude klesat ta potřeba a výroby plynu nebo elektřiny. Dobře.